Jestli už Ježíšek skoro cinká zvonečkem a vy ještě nemáte zabalený voucher od Slevomatu, najděte zbytek balícího papíru, izolepu, nůžky, širší a tenčí stužky a vrhněte se do balení. Poukaz stočte do roličky. Tu zarolujte také do balícího papíru. Uprostřed přelepte izolepou. Na obou koncích papír odstřihněte pár centimetrů od kraje poukazu. Zabalte jako na stranách klasické krabice a přelepte. Pak uvažte čtyřstranou širokou mašli. Pevně držte palcem střed a pak převažte tenčí stuhou. No a teď už jen zbývá navázat na roli, zbavit se všeho přebytečného, doladit a Ježíšek už může ke stromečku. Nyní už víte, jak to zabalit. Teď si vyberte co. www.slevomat.cz